Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 57, 26, 39, 70, 15, 52, 28, 17, 71, 22, 34, 45, 64, 80, 60, 31, 6, 8, 58 a číslo 44. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 5, 6, 9, 9 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.